A kurva, kurva, kurva! Prosím, přestaň se jebat! Jasně, vole, já... Mě to do píči skáče z 50, ty vole, na 300. Jak s tímhle do prdele tam hrát? Do prdele. To je opravdu... Žiži Maria! Tak to... Co to je? Jasně. Jasně, ty vole. Vymrdali internet do kundy. Do píči, ty vole. Prosím. Tohle taky klipnu. Kamo,